No to je, zítra začínají horňácké slavnosti a tady mám před sebou Františka Gajovského, známého fotografa na Horňácku. Františku, ty zahajuješ horňácké slavnosti. No já ji nezahajuju, zahajovat bude zítra před obecním úřadem starosta inženýr Pšurny, starosta Velké nad Veličkou. A no ale výstavu tady máš. Výstavu, mám tady výstavu, která fotografii. Jsou to takové postřehy z Horňácka. Je to dokumentace víceméně takových kulturních, folklorních akcí, které nejraději na Horňácku navštěvují a dokumentují. Tak co vám ukážeš tady za záběry? No tak v podstatě třeba tady tak to byly záběry z kosení, z Malé Vrbky. Letos to už byl 15. ročník, vždycky je to velice pěkná akce. Tady vidím Fašanek, to velice rád fotíš na Horňácku, Fašanek, že? Fašanky, to jsem vytáhl a naskenoval staré negativy, které ještě nikdo neviděl, nebyly zveřejněné. Je to Fašanek z roku 74, to znamená 40 let leželi trezoru v archivu a teď se můžou se tam někdo poznávat, jak vypadali za mladí, anebo bohužel někteří už mezi nimi nejsou. Nežiju, Františku, ale to bychom moc prozrazovali. Já se chci ještě zeptat, prosím tě, tvoje činnosti, kolik roků fotografuješ? Kolik máš roku? Ty nejsi ženská, ty jsi chlap? Příští rok nebude, 70. No. A kdy začal fotit? No, začal jsem fotit v podstatě v 6. třídě, když učitel fyziky byl na takový kroužek fotografování, no tak tam nás zasvětil do tajů fotografování světla, stínu, vývojky, ustalovače. No od té 6. třídy v podstatě mě to provázelo, dá se říct, bez vynechání celý život do dneška. Co to byl za aparát? Ještě vím, jaké to byly aparáty. No je, teda se začínalo v Pioneer, ten stál 50 nebo 53 koruny. Na vojně jsem si dovolil ušetřit na ljubitela, ten stál 290 korun. V 67. jsem si pořídil praktiku mat, to byla první praktika s měřením přes objektiv TTL a ta stala dvě výplaty, 3 500 korun, však ji tady mám s sebou, bude tady na výstavce. No a díky digitálům tak se v podstatě se to usnadilo, ta se zlevnilo, protože teď si člověk může nafotit prostě snímky, upravit a tak dále. Sice Půvab do dneska má pořád černobílá fotografie, hodně fotografů se k ní vrací, no dá se s ní možná víc tvořit, než s tou barevnou fotografií. Světlo a stín, to se dá různě prostě kombinovat, přetvářet fotografii a tak dále. Takže také víme, že nejsi z Horňácka přímo, že jsi tam někde z té druhé strany. Moravy? Od roku 1970 jsme se přestěhovali tady na jižní Moravu, z Podhůří Beskyd, z Bašky, což je nevím, 5 kilometrů od Frýdku Místku. No takže jižní Moravu, zvláště jako Horňácko, mám rád, ale miluji Beskydy. No však, když se tam vracáš, tak si Nimrod, že tak je to známé, že chodíš tam rád fotografovat. Se tam vracím, tam jezdím, prostě kopečky, hory, prostě to něco jinou než tady ta rovinka, jak se rád. Jak jsou každý asi rád vrací do svého rodného kraje, tak i já. Takže příroda také příroda říká taky, hodně. No ale tak vzhledem už trošičku, že člověk už nějak z tu flintu a tak dál prostě na ty kopečky a pomtáhnout srdce domů na rameni, to už máme za sebou. Takže víc takové lovy bez zbraní prostě. No prosím tě, ještě se vrátíme tady k té výstavce, kolik tady bude fotografií od tebe? No budem tady ke 30 fotografií. Je to tak prostě jako něco je tady, jak říkáme, tamhle z Fašánku, z Malovrbeckého kosení, nějaké záběry tamhle ze Strážní Horky. Bylo velice těžko vybírat mezi těma stovkama snímku, vybrat prostě co, prostě spousty, ale byl jsem na vážkách prostě, takže některé jsou tak spíš takové víceméně skupinové, polovina je snad takových nějakých skupinových záběrů a některé jsou takové prostě detaily, které rád vyhledávám, jako například tamhle basa a za ní na stín klarinetisty. Mm-hmm. No prostě takové nějaké víceméně detaily. Tady to je.
Patečka. Nebo když se páme nahoře, tak to je fašankáři a byl sníh, blíkal už je na cestě, tak to je v podstatě odlesk, odráz těch fašankářů velických. Potom někdo si říká, že fotíš divajsa do blba, no a potom to ti z toho vyjde, jak se říká, že? Taček vidí kolem sebe víc třeba než čtyři druhy, že? No samozřejmě se musíme ještě zmínit o úspěchu v Uherském Hradišti, také jsi tam měl úspěch, že byla ale výstava fotografií tam. To bylo prostě v Uherském Hradišti v kyně Hvězda každoroční jako. No tam tady je tady vystavená ta fotka z těch horňáckých, tu si tehna v dražbě vydražil brněnský Nečas, Jaromír, nebo Jiří Nečas, pardon. Nečas. Jaroslav Nečas. Jaroslav, přesně tak, Jaroslav Nečas, ten Jiří říkal, že si vyvěsí na chalupě, že se mu líbí. Tak Jaromír Nečas, Dobré. A výstava bude tady samozřejmě udělaná počas horňácké slavnosti, začne zítra v 17 hodin, vernisážu, že? A potom do neděle. Pátek, sobota, neděle, bude to přístupné tady, tak byl by rád, kdyby se někomu aspoň jeden snímek zalíbil, no, prostě, no, potěšilo by to. Ale i kritiku, přijímám i kritiku, když někdo prostě sdělí nějakou kritiku, co se mu nelíbí, no, co se líbí, tak ještě bych se chtěl, ale v celé té výstavě říct to, že je to pro mě jako podstá, prostě, jako, že jo, vlastně horňáckým slavnostem mít prostě svoji, dá se říct, autorskou výstavu. Děkuju. Ale musím poděkovat i občanskému sdružení Futra, holky, které mě pomáhaly s tuto instalací a tak dále, protože sám bych to asi těžko nějak zvládl, věšet to prostě na ty provázečky a takové, takže ještě jednou díky obci Horká nad Veličkou a občanskému sdružení Futra. Tak tady mám ještě jednu fotku, ale bohužel nemáme na ní tu paspartu, tak bychom to mohli, když tady máme takovou dekoraci k té výstavě. Někdo se ještě rád podívá, jak se kdysi fotografovalo, zvětšovaly se fotografie a tak dál. Tak tu máme Jarka Slovákova, bohužel ten už mezi náma není, to je tuším Eduš Mička a ten prostřední Já si Jan Skopa. Tak to je taky fotka z fašanku v roku 70. To je zásná fotka. To je zásná fotka. Takže chceme tady ještě prostě takové, aby se lidé ještě podívali, hlavně ti mladší, čím se kdysi fotilo, nebo jak se ty fotky prostě dělali a tak dále. Tak jsme tady donesli něco na ukázku. Dneska třeba takový expozimetr, to už ani nikdo neví, co to je, na co to je. Ty digitálu to není, že? My jsme se bez toho té hra neobešli. No a praktika, to byly foťáky, co? Praktika, tady, to je ta, co jsem vzpomínal, to je ta praktika MAT. To byla první praktika s vnitřním měřením, TTL. To byla první řada. No, stala 3 500 v roku 67. To musíme makat. To byly dvě dobré výplaty. To už je potom ta praktika. To je praktika PLC, to už je asi taky s vnitřním měřením. PLC. Tady toto? Tady to je Beretta. To je nějaký dětský. Beretta. A tady ještě to je, na té jsem si dovolil našetřit z vojenského žoldu. Ljubitel 2, 290 korun, tak nějak stál. Ta historie. Historie. No ale dělali záběry pěkné. Je, no bylo 6x6, že, takže tam už byl rozdíl proti tomu kinofilmu, že prostě už tím velikým poličkem už to bylo dané, že při tom zvětšování tam nebylo tak vidět to zrno a tak jo. No a to je tady Jaruška, to známe. Sladková. Ano, Jarmila Sladková z občanského sdružení Futer, která obětavě tady pomáhá. Tady bez nároku na honorář. A dala tady vyšivku krásnou. Ano. To je, tak to uzavřeme, no. Začneme tu reportáž. A tady máš osvědčení, že vysvědčení, nemáš osvědčení. No sice ještě to Socialistická akademie, ale je to, byl to profesor Hinš z Brna,
co nás měl ve Veselí nad Moravou, byly 2 roky takový kurz, dvouletý kurz výtvarné fotografie. Tak výtvarníku, já utěkám, utěkám zase někde jinde.